Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na novinku od společnosti Walter. Jdeme na to. Ono, dalo by se říct, že je to taková novinka, nicméně jedná se spíš o takovou jemně ergonomicky poladěnou pistoli, kterou známe pod označením PDP. Konkrétně potom je to F-Series. Co znamená to F-ko? F tady znamená female, to znamená žena. A jedná se o to, že vlastně ta pistole, která v tom originálním vzhledu vypadala nějakým způsobem takhle, tak oni vlastně vzali a ergonomicky ji předělali co do té rukojeti, co do té pažbičky tak, aby to lépe sedlo do rukou právě ženám. V tomto případě to znamená to, že ta pažbička je uší, je tenčí a lépe se drží. Já osobně tedy musím přiznat, že mě se možná líp drží i ta dámská varianta. Samozřejmě není to dámská varianta jako taková, můžou si ji v pohodě pořídit i muži, není v tom vůbec žádný problém. Nicméně pro toho, kdo má trošku menší ruce, což já si úplně nemyslím, že jsem, tak se mu taky může stát, že právě tohle F-ko mu bude na to denní nošení sedět lépe. Proč říkám denní nošení? Obě dvě pistole jsou relativně malý. Jedná se o takový kratší kompakt a klasický kompakt. To znamená, máme tady PDP F-Series 4 palce a PDP F-Series 3 palce. Mně osobně se víc líbí ty 3 palce, jelikož je to pěkně takový krabicovitý a hezky se to v té ruce drží. Ta 4palcovka, nebo 3,5 palce teda, ta 4palcovka je potom hodně podobná Glocku 19. Je to prakticky úplně to samé. 4 palce hlaveň, 15 nábojů v zásobníku a těmi rozměry samozřejmě to PDPčko je trošku větší, protože oni mají zkrátka ten svůj závěr, takový maličko bafnutý, hodně dominantní na té pistoli jako takový. Pojďme se podívat na nějaký základní údaje, ať víme, o čem tady vlastně mluvíme. Jak jsem říkal, máme tady tedy dvě varianty, 3,5 palce a 4 palce. 3,5 palce je vždycky o kousíček kratší a je vždycky o kousíček lehčí, což je asi jasný. Pojďme se vzít do ruky tu 4palcovku, ať víme, o čem tady vlastně mluvíme. 4palcovka, to znamená celková délka 17,2 cm, zároveň šířka je 3,4 cm a výška té zbraně je 13,6 cm. Hmotnost v nenabitém stavu bez zásobníků 660 gramů. U té 3,5 se vždycky bavíme o tom, že to je o trošičku kratší, o trošičku lehčí, ale jsou to žádný dramatický počty. Samozřejmě až na tu délku té hlavně, kdy máme z 4 palců 3,5 palce, půl palce je nějakých 1,2 cm cca, takže místo 17,2 tady budeme mít nějakých 16 cm. Jinak ta zbraň je prakticky identická, jako je to PDPčko klasický. Tohle je teda kompakt. Máme tady 5palcovou hlaveň, ale máme tady standardní pažbičku nebo rukojeť z kompaktu. A my tady vlastně máme úplně stejný závěr, máme tady možnost připnutí kolimátoru, máme tady pěknou lištu vepředu, zároveň tady máme pěkný velký lučík, tak aby se nám tam vešlil prst i v rukavici. Máme tady samozřejmě pojistku spoušť, která je za mě v základu lepší než to, co dodává Glock. Samozřejmě oni teď mají tu svoji novou spoušť, kterou vy si k tomu můžete zakoupit, která je za mě lepší než tohleto, ale vždycky musíte utratit nějaký peníze navíc. Tady už to je vlastně takový krabicový řešení, který dostanete přímo od Walteru z té bedny. Potom, když půjdeme dál, nahoře máme možnost štelování hledí. Samozřejmě máme tady mušku, která má klasickou tečku, potom dole nějaký ovládací prvky, jako je výpust zásobníku, která se dá přehodit na druhou stranu. Samozřejmě záchyt závěru, který je oboustranný a ta blokace, dejme tomu blokace toho závěru, tak, abychom si to mohli rozebrat, na což se za chvíličku podíváme. Ten pravý rozdíl, jak jsem říkal, potom přichází u té pažbičky. Ta pažbička je uší, menší, lépe se v té ruce drží a jsem moc zvědavý, jakým způsobem se to bude chovat při střelbě, protože samozřejmě čím lepší a pevnější grip, tak tím klidnější a lépe kontrolovaná střelba. Jinak zásobníková šachta nám schovává jeden klasický plechový zásobník na 15 stran. Máme tady pěkný oranžový podavač, takže v okamžiku, kdy nám dojdou náboje nebo kdy nám zůstane takhle závěr vzadu, tak na první pohled vidíme, dokud se nám to samozřejmě celý
neřádí, pokud se nám to celý nezašpiní, tak vidíme krásně, že nám došly náboje a že není problém někde jinde. A potom ta operativa s tou zbraní je za mě relativně dost jednoduchá, jelikož vy to úplně v pohodě schodíte jednou rukou, ten závěr, s čímž některé zbraně mohou mít problém. Ale tady, jelikož to je především služební pistole, tak je samozřejmě velice důležitý, aby se to šlo ovládat tou jednou rukou a aby to bylo možné ovládat i pro leváky. Takže za mě moc pěkně řešený design. Když se budeme chtít podívat, co najdeme v kufříku, který vlastně dostaneme k téhle zbrani, tak je to klasický waltrovský kufřík. Když se ho otevřeme pomocí těch dvou zámečků, tak zjistíme, že uvnitř najdeme standardně nějaký technický propozice. Najdeme tady návod k použití a k nějaký údržbě a takovýmhle věcem. A najdeme tady potom vlaječku, najdeme tady druhý zásobník s rychlonabíječkou a najdeme tady výměnný grip, nebo takový ten zkrátka zadní část toho gripu, abychom se to třeba mohli víc uspořádat do té ruky. Nicméně ten je menší než ten, který je na té zbrani nainstalovaný už vlastně z té továrny. Tohle je M nějaký, tohle je L. Nicméně ty gripy nejsou dělaný z klasického tvrzeného plastu, ale jsou dělaný, nebo tyhle ty záda těch gripů, ale jsou dělaný z gumy. Jak je vidět, takže je to pěkně ohebný, úplně v klidu, ale co je na tom důležitý, tak to má pochopitelně dobrý odpor v té ruce, což se mi líbí. No a potom tady v poslední řadě najdeme vlastně dva takovýhle mechanický prvky. Jeden z nich je Torx pro sundání té destičky, aby se tam mohl dát kolimátor, a druhý z toho je opravdu takovej velice malej jehlovej plochý šroubovák, tak abyste si mohli upravit to hledí v okamžiku, kdy budete střílet třeba plácnu s tlumičem nebo s čímkoliv takovým, subsonikama a tak dál, nebo byste si s tím někde praštili, nebo si museli dát nový hledí a potřebovali si to seřídit, tak zkrátka, abyste mohli tu aktivitu s tím vykonat. Co se týče rozborky, tak tady je to velice jednoduchý. Já se tak nějak domnívám, že veškeré pistole, nebo jejich většina, které jsou Striker Fire, což to v tom případě ten Walther je, tak který přišli po Glocku, tak mají z větší části velice podobnou rozborku. Tady si jenom vytáhneme zásobník, zkontrolujeme si tu zbraň, že je v bezpečném stavu, včetně reálné jistoty, popotáhneme ten závěr trošku dozadu a tady vlastně máme takovou blokaci toho závěru, tu jenom stáhneme dolů a ten závěr takhle pěkně dopředu vytáhneme. To je úplně stejný jako u toho PDPčka, jak jsem říkal, jediná změna je tady v té pažbičce. Nicméně, když se potom podíváme dovnitř, tak tady vidíme spoustu podobností s tím Glockem. V tomhle případě, nebo v žádném případě si nemyslím, že je to problém, jelikož Glock to dělá dobře a kdokoliv, kdo ho okopíruje a trošku to ještě zlepší, tak je za mě na správné cestě. Následná sborka, potom zase to jenom vezmete, tak tím způsobem to nasadíte a pistole je zase pěkně složená, takže tady opravdu není žádný důvod k obavám, je to úplně standard, úplně to samé, na co jsme u toho PDPčka zvyklí. Když si potom ty dvě pistole dáme vedle sebe, tak vidíme jasně ten masivní závěr, vidíme tedy, že je to prakticky o nějaký tedy ten 1,2 cm kratší na té hlavni, jinak je to úplně stejný. Obě dvě mají kapacitu 15 ran, obě dvě jsou Striker Fire, obě dvě mají možnost instalace kolimátoru, vepředu samozřejmě pěkný rail na použití nějaký svítilny, laseru, čehokoliv takového a obě dvě jsou závěrem a kompletně celým tím vnitřkem identický se standardním PDPčkem. Liší se nám to vlastně jenom v té rukojeti, v té pažbičce jako takový. Přátelé, kdyby vás zaujalo F-Series od společnosti Walther, který tady spadá pod rodinu PDP, tak se podívejte k nám na web, nahoře fíčku, dole v popisku videa, jako vždycky odkazy. Kdybyste chtěli vidět fyzicky v Semlech nebo v Olomouci máme prodejny, klidně se na ně přijďte podívat. Za mě je to relativně velká novinka a jsem rád, že tady něco podobného udělali, protože mě se třeba to PDPčko osobně moc dobře nedrželo, ale tohle je něco jednoduššího, je to snazší na to držení a věřím, že se s tím bude i relativně líp střílet, především potom pro lidi nebo lidem, kteří mají menší ruce. Díky moc ještě jednou, mějte se krásně, to byl kanál Top Army Shopu a PDP F-Series. Já jsem Lukáš, přeju vám krásný den. Ahoj.